V jednacím řádě je schválena možnost mít hybridní zastupitelstva, ale na příští zastupitelstvo bychom dali tady tuto úpravu do tohoto jednacího řádu. Nicméně, jenom ať víte, pan ředitel se omlouvá, je připojený online, a tak samo se omlouvá Kamila i s Ludskou Podíkovou, Kamča Jana Mocenské, ale bude taky připojena víceméně pasivně. Samozřejmě můžou vstoupovat do toho, ale bohužel tím, že to nemám jednacím řádu, takže Kamila bude vydována jako omluvená a nebude mít pravomoc hlasovat. Dobré odpoledne, vážené dámy, pánové, kolegové, kolegyně, vážení hosté. Dneska se zase scházíme při dalším jednání zastupitelstva městského obvodu Šťálkovice. A dneska to máme trošku zpestřené tím, že máme takový polohybridní systém, byť ho nemáme oficiálně schválený v našem jednacím řádě, což připravíme na další jednání zastupitelstva, ale máme tady k jednomu bodu pozvaného pana ředitele, který se nemohl dneska účastnit fyzicky, proto se s ním spojíme aspoň takhle vzdáleně. A na úvod bych chtěl konstatovat, že nás je 7 z 10, z 9, pardon, když jsme už našení schopni. Tímto bych chtěl omluvit Ludskou Podíchovou a Kamilu Mazurovou, která je taktéž nemocná, ale bude dneska s náma aspoň pasivně právě tady na online. Tak, pojďme tedy dále. Za zapisovatele dnešního zápisu bych chtěl pověřit našeho tajemníka, pana inženýra Hykla. A dovolím si navrhnout ověřovatele zápise paní Pavlínu Vojtkovou a Adama Kratochvíla. Dali s tím souhlasy? Souhlasím. No, děkuji. Takže usnesení zastupitelstvo městského obvodu Šťálkovice určuje za ověřovatele zápis 18. jednání zastupitelstvo městského obvodu Šťálkovice paní Pavlínu Vojtkovou a Adama Kratochvíla. Kdo je pro? Děkuji vám. Ověřovateli zápisu z 17. jednání zastupitelstva městského obvodu Šťálkovice byli paní Karla Mazurová a pan Roman Kusář. S místostarostkou Karlou Mazurovou jsem hovořil, vzkazuje, že zápis v pořádku. A pane Kusář? Jo, v pořádku, bez připomínek. Děkuji vám. Takže můžeme schválit tento zápis. Zastupitelstvo městského obvodu Šťálkovice schvaluje zápis 17. jednání zastupitelstva městského obvodu Šťálkovice ze dne 14.2.2022. Kdo je tady pro? Děkuji vám. Tak, schválení dnešního programu zasedání zastupitelstva. Připravili jsme víceméně takový zkrácený program tím, že jsme vloudili ještě jedno zastupitelstvo navíc. My jsme měli v plánu udělat zastupitelstvo až v dubnu, nicméně jsem se rozhodl, že teďka uděláme ještě jedno březnové. Takže tady body zahájení, schválení programu, organizační záležitosti, připomínky a dotazů členů zastupitelstva, různé závěr. Připomínky dotazů jsme tam nechali klidně, jestli budou nebudou, uvidíme. Takže kdo má teda něco ještě k tomu programu, jestli chcete rozšířit nebo zkrátit? Pokud nevidím nikoho, takže si dovolím usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Šťálkovice schvaluje předložený program z 18. jednání zastupitelstva městského obvodu Šťálkovice. Kdo je tedy pro? Děkuji vám. Tak, tři organizační záležitosti. Prodej pozemků na parcele 437, 38, 440 a 441 v katastru Šťálkovice. Jedná se o pozemky kolem toční autobusu a my jsme vlastně tady tento záměr první prodeje projednávali. Jedná se o záměr prodeje kvůli výstavbě obchodu Hrušky. Jedná se
o to, že my jsme schválili záměr, potom jsme čekali na jednání zastupitelstva města a zastupitelstvo města dne 10.11. schválilo tento záměr, čili my dneska, abychom nezdržovali tady tuto výstavbu, tak jsme právě odložili toto zastupitelstvo, protože vlastně, když to vědělství měsíci schválilo město, tak jsme řešili úpravu smlouvy. Tu jsme řešili s právníkem a samozřejmě taky s kolegou z Radvanic Alešem Boháčem, čiž mu za to děkuju, protože tam v současnosti se teďka aktuálně staví Hruška, takže ten nám poskytl, dá se říct, celý kompletní muster jak toho konceptu, tak té smlouvy, takže jsme vlastně tu smlouvu upravili podle toho. A samozřejmě podle těch podmínek, které my jsme si již stanovili v minulém zastupitelstvu, ty podmínky byly, že tam bude teda ten objekt občanské vybavenosti, čili objekt s potravinami a se smíšeným zbožím, tak aby tam byly ještě další možnosti pro kadeřníky, pro květiny, masáže a tak dále. Samozřejmě chceme to napojit na technickou infrastrukturu lokality, protože tu lokalitu chceme proměnit, ta točna by měla chytnout se asi na 20. století. V dalších podmínkách je, že do roku uzavření kupní smlouvy dojde k podání žádosti o společné územní a stavební povolení. Pak do 3 let bude kolaudace a uvedení do provozu. Pokud by nedošlo k výstavbě dle vlastně smlouvy podle toho bodu číslo 1, tak ty pozemky nám vrátí investor za kupní cenu, která je v této době, protože samozřejmě, kdyby nám to vracel za 3 roky, tak ta cena zase bude někde jinde, ale my jsme si to vyměnili na základě toho práva zpětného koupě, že to bude za tu cenu teďka této stávající. Dále kupujícího zavazujeme, že předmětné pozemky nepřevede na třetí stranu, a my jsme dali podmínku nejen do ukončení výstavby, ale potom je to i v té smlouvě, že i nepřevede po delší dobu, protože nechceme, aby tady, když on třeba postaví ten objekt, aby to otevřel a za 3 dny to zavřel a udělal to třeba nějakou halu, tak to právě nám poradil jednak právník, ale právě i ty Radvanice, abychom zamezili nějakému spekulaci s těmi pozemky. No a pak samozřejmě po té výstavbě bude vystaven geometrický plán a veškeré pozemky, které jsou mimo ten objekt, nám budou zpět převedeny na městský obvod. Takže tolik takové intro k té smlouvě. Já otvírám diskuzi tady k tomuto bodu, jestli máte někdo něco. Ano, pane Zavře. No, já asi samozřejmě budu hlasovat pro to, protože obchod tu potřebujeme, ale považuji to za tragédii. Před 33 lety jsme tu měli obchody 3 a teď slavnostně budeme mít obchod 1. Takže nedělá mi to dobře, jo, ten pokrok, já jsem si to představoval jinak za těch 30 let, čili nebudu určitě proti, ale nedělá mi to dobře. A možná narážíte na socialistický skanzen bývalé budoucnosti, ano, ten nám nedělá dobře nikomu, a bohužel ten objekt je v soukromých rukách. Já už jsem to tady zmiňoval několikrát, že jsem měl jednání s panem ředitelem, dokonce i tady ta firma Senempro, který jako je investor toho obchodního domu Hrušky, jednal s ředitelem budoucnosti, protože tu budoucnost chtěl od nich vykoupit a tu Hrušku postavit tam, ale bohužel tam není možnost jednat, protože oni řekli, ne, my to prodávat nebudeme. Když se ptám, a co s tím budete dělat? Nic. Budete to rekonstruovat? Nic. Takže opravdu nám to tady hyzdí. My víme, že to obchod není
hodem 21. století, protože to je, zmenšovalo se to, nic se tam de facto nedá koupit, bohužel. Takže ano, tak jako v minulosti tady byly obchody tři, tak já říkám, že tady v současnosti obchod není žádný, proto my, když na ně nemáme žádnou páku a jakože na soukromého vlastníka nemůžeme nutit nikoho, aby tam s tím něco dělal, to je tak, jako bychom nutili někoho, oprav si barák, jo, to prostě nelze. Takže tady z toho důvodu my jdeme vlastní cestou, proto vlastně tady řešíme obchod tam, kde je možný v rámci Hošťálkovic, kde jsme měli ještě nějaké pozemky a kde to může přinést i nějakou přidanou hodnotu vlastně celému okolí, že se to tam zkulturní a bude to takové pomyslné minicentrum Hošťálkovic. Ano. Já jsem si jenom zeptat, jako, ty jsi říkal, to bude patřit jako Hrušce, teda, jako přímo v majitelu bude ten Hruška, jo? A ty jsi říkal, že tam bude nějaké masáže, kadeřnice, to bude patřit komu? To si on bude ty prostory pronajímat, nebo my? Tak, objekt a pozemek jenom pod tím objektem a bude od Hrušky, všechno bude naše, obecní. A samozřejmě ty prostory taktéž budou od Hrušky, takže to bude si pronajímat, ano, on, jo, jo. Ale on vlastně, když jsme se o tom bavili, tak on tady toto nechtěl ani nějakým způsobem budovat, jo, nějaké prostory ještě navíc, tak protože já jsem mu říkal, že my právě v té budoucnosti máme některé služby, které bychom chtěli zachovat a které mi nepřijdou, aby byly vhodné právě tady v tom objektu, tak nakonec ustoupili s tím, že tam vyčlení 200 metrů plochy právě pro tyto služby. Jo, aby to nebyl jenom obchodňák, ale aby to byl i takový dům služeb, dá se říct, jako, že to bude vlastně potraviny plus ty služby jako květinářství a další kadeřnictví, manikora, pelikora, na masáže. Jo, takže to tam se s tím počítá. A ten uchazeč, ta společnost Zempro Nemo, to je co to? Je ta Hruška? To je ta Hruška, přesně, to je ten investor, který vlastně je propojený s tou Hruškou. Ta Hruška je jenom nějaký název, ale oni to vlastně pod tady tím názvem tady tohoto SROčka Zempro Nemo SRO. Jo, oni vlastně sídlí právě na té hrázi, to je v tom Martinově, v tom celém objektu velkém té Hrušky, tam, kde oni mají to veškeré zázemí, to je jejich hlavní grou. Takže to jsou vlastně oni. Ano, Davide. Já jsem teda, asi jsem to tím i dopochopil, to znamená, tam, kde oni nepostaví zastavěnou plochu, tak ty pozemky nám budou zpátky, když jsou pro naše. Ano, potom zaměření toho geometráku, ano. A žádné zpevněné plochy nebo něco, co by od ní naopak, protože pak předpokládám, my se o ně musíme starat a nezbydou tam nějaké cácorky, které by bylo lepší, jako aby oni Jejich bude jenom půdorys té Hrušky a všechno bude naše. A já jsem to chtěl i z toho důvodu, protože my jsme řešili rozšíření parkoviště. V současnosti teď tam parkuje asi 10 až 12 aut podle toho, jak se tam nacpou. A já jsem chtěl právě tady toto parkoviště zachovat, proto oni vlastně na základě toho nám ho i kdyby rozšířili. A já jsem chtěl zachovat, aby to nebylo tak, že oni si tam dají značku vyrazené pro Hrušku. Takže já jsem vlastně argumentoval tím, že my tam máme hřbitov, čili lidi budou jezdit na dušičky nebo bude nějaký pohřeb více lidí, tak ať mají kde i zaparkovat. Takže tady s tím jsme domluveni, že vlastně toto bude, proto to bude naše, i to parkoviště, aby bylo veřejné. Investičně do toho půjdeme nějak? Ne, investičně tady do toho bude Hruška. My investičně půjdeme potom s úpravou té točny, jo, protože u té točny tam bych chtěl udělat i elektronickou úřední desku, nějaký vyvěstník, ten infotainment, co je elektronicky na té zastavce, jo, takže proměnit i tu zastavku, zastavka nová kompletně, ale toto už půjde za náma. To, co bude všechno u Hrušky, jako, protože parkoviště samozřejmě on bez Hrušku bez parkoviště by nepostavil, tak to jde za nima, ale za náma půjde ten přístřešek a ta vlastně točná jako kolem toho. A to samé zpevněné plochy, chodníky a tak dál, ale pak asi údržbově to přejde na nás. Ano, údržbově to bude na nás, ano, přesně tak. Bude to i v našem majetku, takže my už se budeme starat o údržbu těch zpevněných ploch. Čili, jestli jsem tomu dobře rozuměl, Hruška na tom dobře viděla, protože bude mít obchod
a o zpevněné plochy parkoviště se bude starat obec. Je to tak? Ano, ano. Dobré. Jo. No, víte co? Dobré. Protože kdybychom jim to nechali, tak se stará situace tak, jak všude jinde u těch center, oni tam dají závoru a my přijdeme o parkovací místa. Jo, což by nebylo pro nás vůbec výhodné. Proto se parkovací místa naopak rozšíří a my budeme mít jistotu, že nám lidi nebudou stát různé potravy a tam, kde nemají. Ne. Takže oni nám de facto vybudou parkoviště pro nás, pro náš městský obvod zadarmo. No? Takže na tom Hruška de facto my na tom vyděláme, tady v tom Anstomu. Tak ono tam dneska se parkuje, takže o kolik víc pro lidi bude, protože značnou část obsadí ti, co půjdou do Hrušky. No. Tam, abych teďka 33 nebo 34 parkovacích míst tam má být. Je to daleko víc než v Valuce. Tam jich jenom kolem 20 jenom. No. Jenom jsem chtěl neřekl bych byl proti tomu, to už nám nic jiného nezbývá, jenom že se mi tu hromadu věci nelíbí. Dokonce se mi líbilo, že mi pan starosta poradil, že se mám odstěhovat do Číny. Ale jsem se doma nad tím zamyslel, jestli jste viděli ten vtip na Vánoce, já už tam nemusím, já už tam jsem. Já jsem se doma podíval, oblečení Čína, boty Čína, spotřebiče Čína, nářadí Čína. Dobře, já nevím, co máme doma nečínského. Vy jste odbočil úplně někam jinam. Teďka řešíme obchod Hrušku a neřešíme Čínu. Prosím vás, neřešíme tady nějakou mezinárodní politiku. Ano, a my se to nelíbí, že... Ne, prosím vás, má slovo Adam. 18.30, že jo. Hruška podle mě končí 18.30, když se bavíme ještě k tomu. K tomu parkovišti, tak jestli bude tady Hruška končit 18.30, tak si myslím, že se uvolní ty místa od těch že jo, nějakých lidí, kteří tam nakupujou, a protože máme parkoviště 40 míst pro lidi, kteří se můžou vrátit, dejme tomu, z práce. Takže já si myslím, že to parkoviště je jednoznačná výhra. A není to, když se dívám na ty městské obvody okolo, tak si myslím, že nejsme jediní, kdo tady toto udělá. Protože se to tak prostě děje. Jakože myslím si, že to bude pro nás výhra. Když bude mít tam není nikdo, pak zase tam lidi přijedou po nějaké pracovní době a zase se to vlastně... Takže jste mě přesvědčili, no, Hruška bude mít obchod, my budeme mít údržbu, parkoviště a silnice, no dobře. Když není vyhnutí, budu souhlasit. Ne, já vám to vysvětluji, je to z toho důvodu, že my vyděláme na rozšíření parkovacích míst, to je celé, protože my bychom naopak prodělali, my bychom přišli o ty parkovací místa a ty já jsem chtěl zachovat, naopak rozšířit, proto budou rozšířeny pro nás. Ještě k tomu, my jsme o parkovací místa přišli, máme tam panák, jsou tam parkovací místa, taky jsme o ně přišli. Ne, my jsme je rozšířili, pane Musař, tam nebyly žádné... Já tam nemůžu zaparkovat. U paneláku nebyly žádné parkovací místa, no, dobře. Tam bylo nula parkovacích míst a my jsme jich rozšířili 10 a všechny místa jsou využité, my je pronajímáme, takže ty místa, z nich máme do obecního rozpočtu zisk, ale zase jste úplně u jiného tématu. Takže prosím, vraťme se, jestli máte ještě někdo něco tady k tomuto bodu, tak prosím. Dobře, tak budu si moc pronajat parkovací místo tam u Hrušky taky? Ne, tam nebudou pronajmu. No vidíte. No dobře, jo. Jsem spokojený. Dobře, děkuji vám. Ještě někdo, prosím, teda jestli... Pokud tedy ne, se dívám ještě, jestli náhodou někdo u online, tak tím pádem usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hušťánkovice projednalo žádost společnosti Sempronemo SRO na hrázi 3228/2 Ostrava Martinov IČO 02-61-51-69 a návrh kupní smlouvy na prodej pozemku parcela 437, 438, 440
1971, šéf katastrálním území Hošťálkovice, rozhodlo o prodeji pozemku parcela číslo 437, orná půda o výměře 1226 m², parcela číslo 438, trvalý travní porost o výměře 788 m², parcela 440, trvalý travní porost o výměře 270 m² a parcela číslo 441, trvalý právní porost o výměře 319 m². Vše v katastrálním území Mošťálkovice a to jedinému zájemci společnosti Sempronemu za celkovou cenu 2 627 251 Kč včetně DPH dle znaleckého posudku číslo 39.01.2022 a současně schválilo předložený návrh kupní smlouvy prodej pozemku parcela číslo 437, 438, 440 a 441 vše v katastrálním území Hošťálkovice. A ukládá seznámit žadatele s usnesením zastupitelstva v případě schválení, tedy předložit kupní smlouvu objednat stranám k podpisu a zmocňuje starostu městského obvodu Hošťálkovice k podpisu kupní smlouvy. Kdo je tedy pro? Děkuji vám. Kdo se zdržel? Děkuji. Takže návrh byl přijat. Tak a já jsem ještě vám v pátek na základě i naší diskuze, která už probíhá, dá se říct, půl roku, poslal ještě takový připravený materiál, který jsem de facto nemusel na toto plénu vůbec brát, protože zastupitelstvo se tady tím materiálem nemusí zabírat. Jedná se o umístění stavby mateřské školky v Hošťálkovici. Ale na základě diskuzí, kterou právě vedeme i s váma, s panem ředitelem, víte, že jsme si xkrát mailovali, jsem se rozhodl pozvat jak pana ředitele, kterého máme na online, tak i Terku Vojtkovou, která je vlastně zastupkyní za mateřskou školku, aby oni nám všem řekli jejich stanoviska, jak oni vidí vlastně umístění té mateřské školky samotné v připravované stavby. Já jenom ještě zmíním to, že vlastně loni poprvé se stalo, že my jsme 15 dětí nemohli přijmout, protože kapacita naší školky to neumožňovala. Na základě toho jsme s panem ředitelem oslovili projektanta. S tím projektantem jsme začali řešit přístavbu třetího patra ve školce. Na základě několika jednání jsme zjistili, že ten problém je širšího rázu, že než se dobereme k tomu projektu, k té realizaci samotné, tak to může trvat 5, 6 i 7 let. A zhruba dle vyjádření toho pana projektanta by ta stavba stala asi nějakých 35 milionů. Načež já jsem možná trošku bláhově si myslel, že dočasně, abychom ten problém, který teďka máme aktuálně a který bude teďka v několika letech, tak jsem si myslel, že bychom ho dočasně mohli vyřešit stavbou takzvané kontejnerové školky jako dočasného řešení. My jsme domluvili schůzku s panem ředitelem a s panem projektantem v jedné firmě, která tady toto vyrábí, vyrábí to do světa, vyrábí to u nás. Nicméně na té schůzce i z úst pana projektanta jsem byl vyveden z omylu, že dočasné řešení pro mateřskou školku nelze dělat, protože se na ně považuje jako standardní trvalé řešení. To znamená, že já jsem měl představu, že bychom tam dali třeba na rok, na dva, než vyřídíme něco, nebo na těch 5 let jenom kontejnerovou školku, tak on říká, ne,
Tady toto na školku jsou nejpřísnější normy, zákony a další věci, proto ona, i kdyby byla dočasně, tak musí splňovat nejpřísnější normy, takže vám to vůbec neřeší nějakou dočasnost, protože je to úplně stejné řešení jako dočasné nebo trvalé. Načež my jsme teda změnili ten náš pohled toho uvažování, protože kontejnerová školka de facto termínově je modulová školka a je to kdyby systém výstavby, tak jak se staví z Itongu nebo z Porotermu, tak je to dneska jedna z typu výstavby, ať už nejen škole, ale staví z toho letiště dokonce někde v Senegalu, staví se z toho bytové domy, staví se z toho haly různé, staví se z toho ale taky u moře různé apartmány a hotely. Takže to jsou, dá se říct, věci standardizovaného typu, že kontejnerová školka je takový pejorativní název a jedná se teda, oni tomu neříkají kontejnery, ale modulovou, protože je to skládáno z několika modulů a je to teda variabilní, možné poskládat za nejpřísnějších norem a veškerých potřeb 21. století tak, aby to opravdu odpovídalo všemu. To znamená, že k tomu se váže i různé energetické štítky a další vybavení, proto tady ty školky jsou nejak třeba pan Usař nám psal z nějaké překlížky, ale jsou to materiály, které jsou řádně zateplené, které opravdu splňují nejpřísnější požadavky tak, aby to bylo v B plus třídě nebo v A třídě toho energetického štítku, protože vlastně z té výroby, a tam nám řekli, že se jedná o stavby nízkoenergetické. A kdo z nás má, pokud nestavil nový barak, nízkoenergetický? Ano, dneska se staví pasivní nízkoenergetické. A tady toto je nízkoenergetická stavba, která splňuje opravdu všechny potřebné požadavky, tak jak má splňovat. Takže tolik na úvod a já bych poprosil teda pana ředitele, jestli by nám mohl k tomu říct něco svého. Zkusíme to přidat ještě, akorát. Nevím, proč mu to nejde přidat. Pane, vás zdravím všechny z lyžařského kurzu. Tak tu školku, my jsme to víceméně několikrát probírali a teď víceméně narážíme na nějaké varianty, vlastně, kam to finálně umístí. Já jsem četl vyjádření, co psal pan Usař posílal, tak víceméně jako s tím se dá jakoby souhlasit, jako že by měla ta školka být prostě, tak jsme vlastně i řešili tu variantu z Benlab, to pak to, aby to bylo prostě funkční, moderní, jako s tím se nedá souhlasit, ale je potřeba trošku vyjít z té historie a vlastně ten boom takový, slyšíme se? Slyšíme se, akorát nám vypadl obraz, ale v pohodě. Že ta situace v podstatě historicky byla taková, že bych jenom připomenul, že u vysílačů byly v podstatě postavené domy a to dlouhou dobu byl problém v podstatě, že se tam nikdo nestěhoval. Jo, a přeprodávalo se to, všichni si vzpomenete, a to znamená, vlastně ta situace byla taková, ano, tady se něco rozšiřuje, ale zatím se tady do těch oštalků nic nikdo nestěhuje, takže tam bylo problematické jakoby něco řešit do dopředu. A sami víte, že potom ten stavební boom u té školky, tak o tom se de facto nevěděl. No a my jsme pořád čekali, protože přestože se teda stavět začalo, tak nikdy jsme neměli ten problém s tou školkou až takový kapacitní, a to se nám opravdu stalo až teďka u toho zápisu, jakoby v loňském roce. No a do budoucna samozřejmě ta situace je teďka úplně jiná.
jiná. Takže my máme, vlastně řešíme asi paralelně, nebo zřejmě by se paralelně řešili dvě věci. První je, abychom ten problém vyřešili jakoby akutně, to znamená co nejrychleji, a my jsme se trochu i městna řešili utíhnutě do září tohoto roku, což jsme zjistili, že prostě opravdu nelze, ale hlavně z takových různých administrativních důvodů, ne proto, že by to bylo nereálné, ale potřebujeme prostě za prvé to vyřešit jednu věc rychle, a pak je samozřejmě otázka variant, jaký ten trend bude dál. Takže to jsou dvě věci a my se teďka pořád bavíme o tom, abychom tu poptávku takzvaně pořešili to nejrychleji. To znamená, tam jsme zjistili, a to už se opakuje, ty modulované stavby, že by to šlo rychle, ta školka, o kterou se jedná, tak ta v podstatě existuje, postavená ve Vsetíně, proto my jenom přebíráme ten projekt. Vznikly tam víceméně takové dvě varianty, kdy jsme chtěli jenom zjistit, jako jestli by to šlo, a ty varianty vznikly, ale víceméně na základě prostě plánu a situačky, jo, že se to takhle umístilo, a teďka jsme samozřejmě pan starosta ty dvě možnosti dal k dispozici, a jednak z toho vzniklo, že většina z vás nebo se vyjadřovala pro tu variantu přilepení. Což jakoby zní logicky, co se týká personálních stránek a tady toho zajištění, co se týká chodu té mateřské školy, tak by to bylo jakoby lepší varianta. Ale tam nám vzniká prostě u toho spoustu potíží. My jsme v pátek si to teda přímo vykolikovali, byli jsme tam s panem starostou, byli jsme tam vlastně s Tereskou Vojtkovou, která tam je, což jsme viděli přesně, jak by to bylo. Ono se to tam v uvozovkách vejde, ale zase částečně. My pořád řešíme do budoucna, nevíme, jak to bude, a pokud postavíme tu modulovanou školku, tak se kdykoliv dá rozšířit ještě po jedno patro nahoru. V případě, že by se to umístilo tam, jak by se to přilepilo, by nám to, máme úplně jinak jakoby orientované světové strany, mohlo by tam dojít docela jakoby velké množství, jakoby jedna věc, ale druhá je, že nám tam vznikne tolik problémů, protože my máme variantu jedna, postavit to naproti, vlastně tam, kde se teďka bourá ta vodárna, nebo co to přesně bylo. Ta školka by byla úplně stejně orientovaná, jak je ta současná školka, kdyby to dvě budovy naproti, mezi nimi by bylo v podstatě to hřiště. Je to nejjednodušší varianta, rychlá varianta, je de facto bez problémů. No. Ta varianta s tím přilepením, tak já jsem ještě volal tomu panu projektantovi, a potíže v tom, že tam vede spoustu jímek kanalizací odpadů. Jak to znám, tak vím, že jsme to řešili v výuku zahrady školy. Nejsem si úplně jistý, jestli tam od toho vůbec existují plány, jestli vůbec máme jako zakresleno, co přesně tam je, co tam vede. Znamená, to je první věc. Druhá věc je tam osvětlení, další věc vede tam elektrické vedení, další věc je víceméně výškový profil terénu. Jo, protože ono je to svažité, a kdybychom to takhle, to má být tuším nějakých 25 metrů, a dostali bychom se, kdybychom to srovnali, jednak i stavebně je problém víceméně k hotové budově odpadne něco dalšího, trefit to vůbec do nějakého, aby to fungovalo, a teď jestli se to bude dělat, nevíme, ale vznikl by nám tam ten větší výškový profil, takže jako z mého pohledu, samozřejmě, jako má to dvě strany. Jedna strana je, kdybych tyhle ty věci prostě neřešil a řekl, to mě zajímá, tak ano, pro personální stránku, pro zabezpečení provozu, pokud by nám někdo vypadl, tak je samozřejmě pro nás jednodušší, aby to bylo v rámci jedné budovy. Ale vzhledem k tomu, kolik s tím je prostě jako potíží a bylo by to natočené a orientace i těch třídy, my to máme ve škole, taky by nebyla úplně dobrá, co se týká světla, tak za mě, nevím teďka, jestli to nebude Tereska rozporovat, ale prostě je mi se často všechno, když to porovnáme, fakt jednodušší to postavit naproti. A bylo by to de facto bez jakýchkoliv problémů, že se nám to tam krásně vejde, je to tam rovné.
až tak nesouhlasil a pak de facto vyhověl nám, ale po konzultaci s ním by to bylo strašně problematické. Vůbec netušíme tím pádem, jak by se tam zvedly náklady, o kolik by to bylo dražší, jaká by to byla cena. No. Takže za mě asi to... Dobře, děkujeme. Tedy můžeš ty teda to komentovat? Prostě, tak já jsem se přikláněla teda k té variantě na tu školku, jak říkal pan ředitel, právě z těch provozních důvodů, protože by to bylo pro nás lepší, co se týká toho provozu, ale po tom našem pátečním setkání, když jsme se prohlíželi ten terén, jak by to vypadalo a kolik úprav, by to znamenalo pro tu zahradu, už jenom vykácení u některých stromů, což mi přijde jako velká škoda. Jo, že vůbec jsem si nedokázala představit, jak velký zásah jako do té zahrady byl. No, takže od toho babku se přikláním k té variantě postavit to naproti, právě aby se vyřešil ten problém co nejrychleji, jako navýšit tu kapacitu té školky. I když, jak říkám, pořád z toho provozního hlediska vím, že to bude komplikovanější, ale musel by se tam zbourat i některé ty herní prvky. Nevím, jak bychom mohli potom fungovat, jako co se týká provozu školky, jak by se tam začalo stavět. Nevím, jak rychle by se to zvládlo totiž postavit, nebo by to omezilo ten provoz, protože pokud se to teda spojilo, tak s tím hlavním vchodem, tak asi bychom tam nemohli fungovat po tu dobu, což by asi byl problém. Takže jako já jsem se přikláněla na začátku k té variantě nalepit to na školku, ale jak jsem viděla, jak tam vypadá ta zahrada a co by teda toto znamenalo, tak asi si myslím, že nejjednodušší řešení, bohužel, je teda to postavit naproti. Je to řešení nejjednodušší samozřejmě pro projektanta. My rozumíme i těm problémům právě toho, že když se to přilepí, tak samozřejmě je lepší, když ty děti jdou doleva na jednu stranu, doprava vyšly do druhé třídy. Takže z toho hlediska by to bylo ideální, ale právě ještě v ten pátek, jak jsme tam byli, když se vlastně se snažili označit, tady vytýčit těmi floky, těmi kloboučky, vlastně kde by to bylo. A já jsem to už pozdě vyfotil, protože děti už nám to začaly brát. A tady vlastně jednak jde vidět, jak co by to všechno zabralo, že tam bylo celkem 5 stromů. A tady je potom nějaká jimka, jestli to byla žumpa, nebo kdo ví co. A pak tady ještě dále to je kanalizace. No a přinašelo by to, že my bychom museli zrušit, ono to se dotýká i tady vlastně až na ten chodník, což jde vidět i v těch plánech, když by to bylo přilepeno, že vlastně se to dotýká toho chodníku a tady hned stavba. Takže to celé by se muselo zdemontovat a potom někam přesunout. Takže kdyby to bylo přilepené, tak ano, z provozních hledisek dobrý, ale přinese nám to daleko víc starostí, sítě, dětské prvky zrušit, posunout, udělat jinak. Navíc i u té varianty toho, to jsme potom řešili ještě i s projektantem, já jsem taky volal, není úplně ideálním umístění z pohledu těch světových standardů, protože když by to bylo víceméně přilepeno, tak tam a vám to ukážu. Tady vlastně, tady je jižní strana takhle a tady je málo světelných možností. Takže by tady bylo jako na východ nějaké světlo, ale pak vlastně z té jižní strany by tam to sluníčko se dostávalo minimálně. Další věc je, že ta stavba by zastínila přesně tady zase to sluníčko tady do toho přízemí a už by tady nebylo možné při stavbě. Načež ta druhá varianta vlastně nevadí ničemu, ta jižní strana, tady by byly celé světelné prvky a vlastně by to sluníčka tam bylo relativně dost. Takže to jsou právě ty. Všechno má svoje, spoustu pozitiv, spoustu negativ. Otvírám vaše diskuzi teda, co vy teda. Adam, nebo pro mě? No, já si myslím, jako za mě pokud říkám, se to udělá odděleně, tak můžeme pracovat s oboma prostorama vlastně do budoucna. Myslím si, že to jako je velký plus.
Otázka, jako jak moc zatížíme, jak zatížíme samotnou tu školku, což je další věc, ale to myslím, že bude spíš otázkou pana ředitele a tady taky a potom nějaké naší podpory, že v rámci vlastně možností. A takže jo, je to rozhodnutí za mě to oddělit, jo, jako prostě, ale říkám, nechám to na, hlavně na tom, kdo to zná nejlépe, ale myslím, že pan ředitel tady že on musí vědět, co... Přesně tak, jo, i jak jsme si to psali, jako, že samozřejmě si to necháme doporučit jako školkou, protože oni znají ten pohyb, ten proces zevnitř, jo, my to známe jenom zvenku. A proto já jsem třeba i Teresku teďka pozýval vlastně na jednání s projektantem, ona měla jako dobrou třeba připomínku, že ať už tam neotvíráme další jako branku, aby děti neutíkaly, že to je zase další potenciální zdroj nějakého nebezpečí. Takže to jsou právě ty vhledy, které my třeba neznáme, nebo které nás na první dobrou ani třeba toho projektanta nemusí napadnout, ale to oni vědí z té praktické stránky. Eriško. Jo, já jsem chtěla říct, že od začátku byla spíš ta oddělaná varianta, protože může se stát, že do budoucna těch dětí zase jakoby v té mateřské školce ubude. A ta stavba bude moct využít, dejme tomu třeba školní družinu. Nebude moct. To nemůže být využít jako... Nejde to, protože nemůžeš nechat školkové děcka se štětskama školníma, navíc máš na děti. Jako na školníku? No, na školní děti máš, tak to víš, na školkové děti je metry čtvereční zahrady, které tak jsou vytvořené. Tak jsou dané ty podmínky, jako co se týká prostoru té zahrady, kolik vlastně musí to splňovat, kolik musí splňovat ten prostor na každé dítě a jiné podmínky jsou pro děti při školním věku, jiné jsou pro děti na základní škole. Takže já neznám rozměry toho pozemku, takže nejsem schopná říct, jestli to vycházelo nebo ne, ale ten prostor vlastně, co se tam teďka uvolní, otevřívala vodárně, nemyslím si, že je až tak velký, jako aby třeba v případě, že by to bylo potom družina, aby to vystačilo jako zahrada pro družinu, nevím, ale to by byl prostor plus vlastně sběrný dvůr, prostor jako do budoucna, protože chápu, že by to vlastně mohl být ten prostor té budovy. Tak potom, protože taky jsme se o tom už tak jako filozoficky bavili, nebo akademicky, že ten sběrný dvůr bychom chtěli přistěhovat, takže pak by se to rozšířilo samozřejmě zahrada pro využití školy, školky. Jo, tam jako potenciál tam je možnosti, si myslím, více rok, kdyby fakt, a to si nemyslím, že v nejbližších 15-20 letech to nebude využité, si myslím, že to bude, že spíš budeme řešit ještě přístavbu, tak tam technické, jo, tam můžou mít škola nebo něco, jo, takže tam asi by bylo víc věcí, ale nemyslím si, že bychom to nenaplnili, ba naopak si myslím, že to bude ještě pořád málo. Děkuji, dáme nějakou životnost, kterou třeba oni garantují těm stavbám? Jo, v té nabídce, tam to bylo psáno 40 let. Jo, já teďka si to rychle najdu. Jo, dobrý, já jsem to asi nevšiml. Vteřinku, já to možná najdu. A můžu se ptát, nástavba už je pase, to ostatní odpískal tehdy, nástavba té stávající? A víš co, toho se vůbec, té myšlenky nemusíme vzdávat. Protože takhle, my jsme vlastně to neodpískali, jo. My jsme de facto to nedotáhli jako ještě s tou statikou a takhle dál, protože jsme řekli, že jo. Tak moment, ještě, Pavlí, a teda, jestli ještě ty se teda než ty odejdeš, protože... Já se zásadně přikloním k variantě, kterou si vybere personál, protože oni tam budou pracovat, bude to jenom na ně. Jasně. Takže rozhodně podpořím pro to, co si vyberu oni. Určitě. No, dobře, děkuji. Tak se opatruji. Ahoj, nasledanou. Promiň, Davide, tak to jenom... Jasně, jenom jakože v okamžiku, mně by to připadalo to nejrychlejší řešení, jako to možná to prvotní, jako udělat zástavbu, využít ne jedno, ale možná nějaký mezonetové jeho pro děti, je to zajímavý prostor, to znamená tak, aby to vyhovilo možná bez výtahu, možná chceme, ale výtah, ať je to bezbariérové, takže zase ten výtah už tam není takový náklad. Ale musím představit i za provozu nějakou nástavbu, skoro lehké nějaké dřevostavby. A ano, druhý ten dlouhodobý, protože to je další věc, je ta nový objekt, novostavba. A to mě právě zajímalo, už jsem se na to ptal dříve, jestli ten projektant prověřil ty plochy, o kterých jsme se bavili, že na zahradu, na jedno lůžko je potřeba tolik a tolik metrů čtvereční herní plochy. To tam vychází, i když zůstaneme
tou novou budovou na tom stejném pozemku a budeme brát, že jenom tento pozemek je ta parcela, když nebudeme vůbec brát ten pozemek toho sběrného dvoru. Vychází to i takhle, když bude zastavěné to elko v jednom pozemku, já bych skoro řekl, že možná ne. Tam vám ti pravdu řekl, to asi přesně úplně nebylo prověřováno, ale každopádně se tam jednalo o to, že ty dětské prvky by se museli posunout, protože tady ještě u toho, vteřinku ukážu jenom, tady u té hranice toho plotu, tady ještě předtím je takový svah a u toho plotu je nějaké křovy nebo keřen, ano. Takže tady toto by se muselo dorovnat, ale i když bude samostatně, tak to navážeme potom v teréně. Ale i tak, aby to vyšlo, aby se ty dětské prvky posunuly tady někde, tak by se tady do toho muselo trošku více ještě srovnat a obrat i té keřivosti. Tady by to znamenalo kompletní jako přehození těch dětských prvků. Vlastně všeho. Tady to jde vlastně ani vidět, jak to vlastně tady leží v tom, že v té cestě tady vlastně hřiště a tady vlastně ten chodník, jo. Takže i ten chodník by se, protože samozřejmě stavbu potřebujete i kolem toho nějaké spodně, takže i tady ta stavbička, která je tady hned těsně u toho metr a půl, tak by nevyhovovala, protože jsou nějaké dopadové plochy. Že to by se ale zase musel... si trošku představit, že možná kdyby ještě nevyužitý rok byl trošku víc zatlačený. Jako tato varianta mi připadá kvůli třeba právě tomu provozu, aby kuchyň byla jedna pro oba dva tady ty pozemky, nebo nevím, jo, aby nemuseli prostě v tom personálu, jestli tam odpolední režim můžou různě jako chodit zleva doprava ty děti, když je potřeba, tak mi to připadá jako lepší, ale možná kvůli tomu, že každá nová stavba, nové osazení, nového půdorysu je právě ten dlouhodobě jako projektančně možná jako zásadní problém, tak ta fáze rychlá mi připadá rychlejší opravdu asi udělat nástavbu, tak ať samozřejmě to propojení těch projektů tam se udělá jenom třeba přes prázdniny nebo přes nějakou takovou výluku, ale prostě lehká nástavba, která to zvýší o 1,5 patra, nebo tak nějak, jo, to je ten první rychlý krok, protože projektantsky to bude mnohem rychleji jako povolené, protože to je jenom nějaká nástavba stávajícího půdorysu, než jako nové umístění jako nového půdorysu. Takže mi připadá, že ten první krok by se mi líbil udělat rychlou nástavbu a pak druhý krok, pokud jako se bavíme o potřebě větší, tak se bavit, jak jsem hlasoval za tu samotně stojící, tak ta spojina mi připadá, že to může být ten provoz jako lepší, ale asi jak? Jako samozřejmě nejideálnější je to zvednout, udělat tak, jak jsme to prvotně, i to zadání jsme dávali tomu projektantovi, tady výtah, jo, všecko. Ale když my jsme to propočítávali, tak opravdu tady toto vybrali nejdřív, fakt, a to jsem realista, kolem 6 let, protože zase, když si vezmeme i dotaci, jo, kterou jsme třeba získávali na hasičárnu, tak to nám zabralo reálně 3,5 roku. Jo, to jsou prostě věci, které musíte dát nějaké firmě, která vám to outsourcuje, která to připraví. A tady to nejsou věci, které by byly hned. No. Navíc, ještě jsem nezmínil jednu důležitou věc, a to je navýšení samotné kapacity školky. Protože to se teďka ukázalo, že to je vlastně jako problém daleko větší, než postavit nějakou školku samotnou, protože v rámci Ostravy je nějaká kapacita 10 000 míst, ty nejsou využity, protože máme v rámci celé Ostravy po jedné spálovnosti asi nějakých 250 na 300 míst je, a to spadlo. Ano, tím pádem je možné, že nemáme problém s financováním vůbec jakékoliv akce stavební. No, teď přibudou Ukrajinci, teď je otázka, jak to bude s kapacitou.
se jenom omlouvám, je tady dal, zkusím to znovu ještě se připojit, protože my jsme vypadli. Vypadli, ano. V případě, že teda bychom souhlasili s tou variantou té školky odděleně, nemuseli bychom se zdávat té myšlenky, teda, že by se přistavilo do patru. Pořád by se na tom pracovalo, že by se to zvedlo výš. Jenom aby to potom jako neskončilo s tím, že tam teda funguje to. Protože teda ten prostor by šel potom využít, třeba my jsme si bavili s kolegyněma, že ten zájem jako o tu školku pořád je tím, že my máme přeplněné ty třídy, jako jedeme každý rok na maximum na výjimku. Takže kdyby potom už jsme nemuseli přeplňovat ty třídy, což by bylo ideální, pořád by se to dalo rozdělit na ty tři třídy. A kdyby opravdu přeci jenom nebylo zbytí, tak jsme se bavili do posledních pár let už na tím diskutujeme, že třeba jeselská třída, kdyby byla otevřená, že si myslím, že o to by byl velký zájem, protože spousta maminek, co by chtěli jako už dřív, že třeba musí do práce, nutí ta situace, ano. Takže já bych se vůbec nebála toho, že by ten prostor se jako, ani v rámci té školky, jako, že by se to vůbec nevyužilo. Tak, takže tak. Bych, ale byla bych ráda, kdyby prostě, se pořád ta myšlenka toho, že se to zvedne o to patro výš, jako aby se to udrželo, aby to jako neutichlo s tím, že se teda postavila jedna třída a jakože dál by se to neřešilo. A děkujem tady. Já ještě jenom doplním, než tam spadl tady online přenos. Já jsem chtěl říct ještě teda k té kapacitě. Jedná se o to, že v rámci teda té spádovosti Ostrava má dostatečnou kapacitu, a tudíž nemá důvod vlastně nás nějakým způsobem ani podpořit finančně. Jo? Protože když je v rámci celé Ostravy dostatek míst, tak ona řekne, no to, že má jeden obvod nějaký problém, tak by si ho měl de facto řešit sám. No, takže proto i s tím financováním, kdybychom chtěli opravdu to patro, tak tam by to muselo užít asi s IROP z dalších jiných externích zdrojů, protože město de facto má problém s tím něco takového podpořit rozšíření školek, když vlastně má dostatek. Jo? Takže zase musíme i trošku tou optikou toho města na to nahlížet, že ten problém je trošku širší i v tom, že vlastně když my chceme u nás v Ošťákovicích navýšit kapacitu, tak oni musí někde seškrábnout. A musí seškrábnout z nějakých jiných školek po Ostravě a musí s tím souhlasit ředitel a musí s tím souhlasit zřizovatel, čili městský obvod. A tady už právě narážíme i na ten problém, že opravdu moc ty školky, školy, ty kapacity nechcou uvolňovat, že? To je pochopitelné, každý si chrání svoje a už to tady zaznělo. Teďka ještě, když máme tady uprchlickou krizi z Ukrajiny, když tady přicházejí válečné uprchlíci, tak my potřebujeme někam rychle uskladnit, že do těch školek, no tak těch kapacit je dost, tak proto i tady teďka je problém někde navýšit kapacitu, jo. Takže my jsme s městem řešili, co bylo dřív, jestli vajíčko nebo slepička, jestli teda máme rozjet projekt a postavit barák, aby oni nám navýšili kapacity, nebo my zase říkáme, no ale když my nebudeme mít navýšenou kapacitu, no tak my nebudeme investovat do projektu nějaké 100 tisíce, protože nevíme, jestli vlastně vy nám povolíte to provozovat, že? No tak to je právě ten filozofický problém. Nakonec jsme se teda s městem domluvili, že když budeme mít připravený projekt na stavební povolení, takže to je ten moment pro ně, kdy oni uvidí, že nemáme žádné vzdušné zámky a řeknou ano, dobře, my vám teda tu kapacitu navýšíme. No. Takže až jakmile nám ji navýší, tak tím pádem my můžeme i rozjet přípravu vůbec financování té stavby samotné. Protože i ten argument vůči tomu městu je takový, že obecně je trend dělat třídy co nejmenšího počtu. U nás vlastně máme
půlku nebo dvě třídy po 24 dětech, ale na výjimku tam můžeme dát až 4 a 4 děti. To znamená, že máme třídy po 28 dětech, ale přitom my jdeme i proti trendu toho města, které říká, nepovolujte městské obvody, nepovolujte ty výjimky, protože to není pro ty děti dobré. Ano, my to víme, ale my nemůžeme nechat tady naše rodiče a říkat jim, jezděte si na jih, protože na jihu tam je x volných míst, tam se školky slučují a tam se i ruší, no tak tam kapacity mají přehršel, ale tak to nejde, aby my z okrajového městského obvodu bychom tam posílali lidi. Proto my říkáme, my chceme tu kapacitu navýšit u nás a chceme ji navýšit tak, abychom měli dostatek i do budoucna, i pro ten případ toho, že bychom odvezli děti dvouleté. A já jsem pro, protože i pro ty maminky je dobře, aby se oni zapojili co nejdřív po té mateřské, děkujeme, aby se zapojili do toho života, aby mohli fungovat a tak dále. Takže ti tím líp, jestli na to město navýšení kapacity na dvě třídy, tak já myslím, že všichni budeme spokojeni, že všichni zaplesáme a my můžeme jet paralelně dvě věci. Jednou tady statickou novou kompletní třídu, třeba samostatně stojící, a mezi tím paralelně pracovat na tom, že bude se zvedat patro, ale já bych se přimlouval za to, aby to bylo komplexní a fakt celé řešení, nejenom nějaká rychlá přístavba, ale aby to bylo kompletně ze vším. Jo, aby to fungovalo tak, jak má, a aby zase i s panem ředitelem, protože ta vize byla, že kdyby zase ten vrch se přistavil a mělo to nějakým způsobem ta populační křivka spadnout, tak aby to mělo využití i to patro, jak jsem říkal, takže bychom to udělali třeba jako tělocvičnu pro děti. A zase těch možností je x. A myslím si, že i tady toto by se využil, ale určitě bych to tak chtěl připravit tak, aby to patro, pokud to samozřejmě staticky vyjde a statik to schválí a řekne, že tady se dá i nějaká dřevostavba ulehčena klidně, ale aby to opravdu bylo využití na x let potom a paralelně třeba i s tou samostatnou školkou, že jedna tam ta třeba by mohla být, dejme tomu ta jeselská, a tam můžou být komplexní, takže asi takhle. Tak, no, já to, co teď bylo řečeno, já vidím, že dopředu si sami to rušíme, pan starosta vlastně, a to nemůže, a ti by byli proti, jestli začneme tímto stylem, tak tu nebudeme mít nikdy nic. No nicméně, pan starosta vznesl otázku, že jestli někdo má starý dům po rekonstrukci z kategorii B, já ho doma mám. Já jsem rekonstrukci provedl a udělal jsem to tak, a to odpovídá. Dobře, pane Ustař, věci. Pojďme meritu věci. Tak, meritu věci je, že když děláte nástavbu, máte veškeré inženýrské sítě, ta nástavba je relativně jednoduchá. Když budete stavět novou stavbu, musí se udělat nová spodní stavba, napojení na inženýrské sítě, to není laciná záležitost. Čili jednoznačně to směřuje k tomu udělat tu nástavbu. Bavíme se o tom, že se to bude stavět Hruška, úplně nový objekt, ten se taky bude stavět 6 let, 7 let, 8 let. Jako, to je, investor, který má peníze. My jsme městský obvod, který peníze nemáme. Tak dělejme pro to něco, ať je dostane. Třeba se otrhneme od města, jestli nám mermo moci nechtějí dát. Takže my pořád budeme ve vleku. Když se otrhneme, tak co nám to vyřeší? Tak ty peníze budeme muset si stejně někde externě sehnat a zase to ty 3,5 roku bude trvat. Teď vám to vysvětlím. Toto není řešení, tady to, co vy říkáte. Pojďte se, na mě to působí, je to tak, jak jsem vám to už napsal, je to řešení šíte horkou jehlou, honem, protože musíme něco zalepit, máme jenom nějakou alternativu, nemáme jenom ty dvě alternativy. Pane Kusář, tady není nic. Nechte mě domluvit. To řešení, které se má udělat, není na 5 let, není na 10 let, je na trvalo. Tak by ta stavba měla vypadat. Čili, já si připadám, jak se to tam říkal, jako v Kocourkově, já bych měl říkat, protože už mám roky, mi už to je jedno, já bych měl říkat, nějak to tam dolepme, něco udělejme, a vy byste mi měli říct, ne, pane Usář, to má být na 20 let, na 30 let, nedělejte takovou stavbu, takové řešení, takové lepení. Takže
jinak to dopadne, tak stejně takový paskvěl jak kulturní dům, škola, napůl, nedoděláne, ne, nic jako nekvalitně. Čili nesem s tím spokojený. Měla, proto jsem říkal, že by se projektantovi mělo dát zadání, aby to splňovalo i po té přestavbě nebo na stavbě energetickou náročnost pro třídu B. O tom jsem už tady mluvil, pane starosto. Ne, potom si můžete říct, co chcete. Já už jsem o tom měla by být provedena, tady to, co bylo řečeno. Nechci mě domluvit. Měla by být provedena v té staré školce vyměna vnitřní instalací, doplnit nebo zkvalitnit teplnou izolaci obvodových zdí a střechy, řešit variantnost vytápění budovy. Mluví se o tom, že v roce 29 už nebudeme brát od Ruska plyn, čili už bychom měli uvažovat o tom, jakým způsobem se tam bude vytápět. Měl by tam pane Kusář, já vám odebírám slovo, nenechám, protože tady toto jsme řešili. Jestli mě nenecháte mluvit, dělejte si to za svůj. Vy jste totiž nečetl tu nabídku. V té nabídce je jasně psáno, co ta stavba obsahuje. Jsem proti tu domů. Protože vy neustále opakujete, já se vám to vysvětloval. Jestli mě přehlasujete. Ne, já se vám to vysvětloval. Jestli mě necháte domluvit, tak si trhněte. Protože vy neumíte číst a jestli neumíte pochopit psaný text, tak se nebudeme k tomu vracet. Tady toto jsou věci, které jsou projekčně. Já jsem tady o tom mluvil a vy jste to evidentně nepochopil. To nemá smysl tohle. No nemá s váma, to nemá smysl. Vy se zaciklujete. Vy jste si řekl, co jste chtěl a mě nenecháte domluvit. Já jsem vám tak si budu sám. Ano, budem, víte se. Já ještě teda budu reagovat teda na toho pana Mustaře, protože on tady řekl některé věci, které jako nejsou pravda. Samozřejmě ten projekt není řešen horkou jehlou, to je totální lež. My jsme tady ten projekt řešili už asi před půl rokem, s panem ředitelem jsme začali poprvé se o tom bavit loni na jaře, když jsme nepřijali těch 15 lidí. Proto jsme měli x schůzek s dvouma různýma projektantama. Proto jsme potom na podzim začali řešit jinou možnost urychlené výstavby. Takže tady toto není řešeno horkou jehlou. Navíc vy víte jako zastupitel, že vás informuju nad rámec. Dneska tady se o tom bavíme. Nad rámec toho, že bychom tady měli to řešit na zastupitelstvu vůbec. Ale já chci vás o tom informovat, proto jsem tady přivedl vlastně, prosím, aby přišla Tereska, pan ředitel, abychom se o tom pobavili a řekli si vlastně, jak to umístíme, protože pan Osař se zase vrací něco, co jsme si, já nevím, před třemi měsíci vykomunikovali. To, že on furt jede zacyklování, to svoje, bohužel. Tady toto já už nevidím řešit, protože tady toto už jsme vyřešili a my jsme se posunuli do bodu, kdy se rozhodujeme, jak tu stavbu umístit. A ne, že zase budeme řešit, jestli tady je nějaký paskvil v kulturáku, nebo jestli tady je paskvil nějaká škola, nebo něco. To prostě je zase úplně mimo a jestli tady z Ruska poteče plyn, nebo nepoteče. Jako to s tím vůbec nesouvisí, já jsem řekl jasně, že ta stavba bude splňovat veškeré požadavky 21. století. To jsem vysvětloval xkrát panu Usnařovi. On to nepochopil, on to asi nepochopí ani ústně, nechápe to ani tím pádem písemně, protože to dostal písemně, že tady tyto stavby jsou navrženy na 21. století, že oni splňují energetický štítek daleko víc než ten jeho barák, že tady ty baráky, tyto objekty mají klimatizaci, teplné čerpadlo a další věci, které jsou standardní prvky 21. století. To tam on má napsané, ale pořád bude tady vytahovat úplně věci, které jsou mimo, takže tím pádem jsem mu musel to slovo odebrat, protože už jsme byli zacyklováni zase tam, kde jsme chtěli být. Adame, prosím, ty jsi se zhlasil. No, já jenom, že prosím, mi připadá, že ten projekt opravdu má smysl, ale už nás informuješ, protože opravdu ty informace dostáváme. A mě to, že se pan Usář nechal prostě, že se vzal slova a nezůstal tady s náma diskutovat věcně nad tady tou problematikou, protože myslím si, že tady prostě chceme diskutovat, takže když se něco někomu líbí, tak prostě chceme. A je mi to, že se vzdal prostě slova, takže
jo, to jsem jenom chtěl k tomu říct a jo, vrátně zásadné věci. Máte ještě někdo něco k tomu tady tématu? Ještě se dívám na onlineisty, pan ředitel, jestli ještě má nějaký dodatek k tomu? Nebo jestli můžeme poprosit teda o závěrečné slovo, nebo pana ředitele, nebo případně teda ještě Terezku? Tak jestli bych mohl? Ano. Já bych jenom ještě teda chtěl říct, že vlastně se ani nedokážu představit za provozu té školky, že by se ta varianta lepila, to by vůbec nešlo. Jo, ta varianta opravdu naproti, která je, tak by byla úplně bezproblémová, prostě nezasáhlo by nám to do toho provozu, jelo by to paralelně. Takže tolik pak k tomu doplnění a říkám, výhoda obrovská je ta, že pokud mi tu situaci, kterou fakt potřebujeme vyřešit, pořešíme rychle, tak to zůstává nebo nechává to otevřeno jako fakt mnoho variant. Ať už to zvednout, ať řešit paralelně jakoby tu původní budovu, anebo po případě i tu další budovu a těch variant je tam více a je na to jako větší prostor, jo. Takže tam. Dobře. K tomu konci se teda vyjadřovat nebudu, protože to je pořád úplně. Dobře, děkujem. Terezku, teda jestli můžeme ještě poslední tvůj dovětek? Tak jak jsem říkala, co se týká provozu, tak zimní to bylo lepší takhle, nebo určitě přístavba nahoru, ale pokud teda i tady ta varianta, že by se přistavila ta školka na opačné straně a pořád by se pracovala s tou variantou to zvednout, protože ten zájem se musí pořád bude o tu školku, jak jsem říkala ty návrhy, včetně tady jeselské třídy, tak potom třeba mít tři třídy běžného typu pod jednou střechou a jeselskou mít třeba tam zvlášť, že by se to přesunulo, tak nemám vůbec problém s tím postavit to tam, protože ten zájem opravdu teďka je a hlavně to vlastně nejlepší řešení, jak vyřešit právě toto, tam umístit ty děti, co se nám hlásí. Dobře, děkuji. A ještě teda Kamča, teda jestli nás slyší, jestli chce ještě něco taky k tomu dodat. Ne, já jenom bych se chtěla přidat teda k tomu, že jak Terezka, tak pan ředitel asi nejvíc ví, co jim bude vyhovovat a proto nemám důvod si přát třeba tu přístavbu dneska, tohle byť první moje přání bylo, aby byly ty školky spojené a pomoci řídit s tím, co si přejou oni, protože oni v tom budou pracovat a fungovat, takže za mě teda pro tu stavbu naproti. A když se nemá smysl vyjadřovat, to je nežalce. Dobře, děkuji. Přišla o něco, co mi bude jít to. No myslím, že tady to teatrální vystoupení bude nejsledovanější video na YouTube. Dobře, děkujeme teda za názory školy, teda s níž vyplynul, teda, že bychom se přiklonili k té samostatné stavbě. Jestli teda ještě tady z pléna zastupitele, jestli opravdu ještě něco máte, nebo pokud už ne, tak já bych teda přešel asi k tomu usnesení, k tomu hlasování samotnému, nebo de facto my jsme nemuseli, jak se říká, o tom hlasovat, ale asi bude lepší, aby ten projektant věděl, co má teda dělat přesně. Možná tam pan Husař směřoval k té modulární výstavbě. Ve finále bychom tu modulární výstavu chtěli zrychlit ten proces, aby to bylo co nejrychlejší přechodné řešení. V okamžiku, kdy víme, že to není a my to musíme stejně povolovat, tak teď je stejně důležité to nakreslit jako, nebo začít to spíš jako územně osazovat a tak dál. A ano, můžeme ještě zvážit, jestli je ekonomický a nějaký jinak, jako nám pomůže to, že to ta modulární výstavba bude. Protože ve finále, teď jsem slyšel ředitele Komi, kde jste byli, že u Vizoric, takže vlastně oni teď začínají řešit tady tu ukrajinskou krizi a ano, a oni dokážou právě dělat pro ně tady ty přechodné jako jednoduché modulární,
ale nestíhají výrobu, takže ono stejně pro nás by měla být pak jednoduchá násobilka, jako rychlost výstavby a nějaká životnost a cena, že? Jo, možná jinými slovy, možná to bude levnější z děné, protože budou cihly vůbec na skladě, anebo dřevostavba, anebo třeba klidně asi ten volární, nebráním, ano, dám zkusím taky, kde si se na to bude dívat, a ve finále je to tom, na druhou stranu samozřejmě ta životnost a vůbec jako ta akustika, kterou si tam člověk může asi vymyslet jako pro tu školku jako individuální, může být zajímavější, pak už, protože už nám to vlastně zase tak moc nepomáhá, že je to ta modulární výstavba, protože bude proces dlouhodobý, možná projektování jako pro stavební povolení, než jako pro tu samotnou výstavbu. No, jako, takže je to ve finále furt na zvážení, jestli se rozhodneme pro nějakou modulární výstavbu, nebo to uděláme. Protože možná i ta modulární výstavba může být zajímavé řešení právě pro tu nástavbu, kdy to jednoduše rychle navazou jako kostka. Jo. I to je řešení, ano, přesně tam u těch modulárních staveb, jak jste říkal, je to jeden z typu kdyby výstavby samotné, takže to může klidně být i na to patru, jako moduly se postaví a ono se to obloží polystyrenem, takže nikdo nepozná, že to je z nějaký modul. No. Oni z toho dělají kulturní domy, krásně jsem viděl, nejde poznat, že to je nějaký modulární stavba, že? Takže oni to fakt umí a musí to umět, aby to opravdu splňovalo veškeré ty parametry. Ještě možná bych jenom doplnil, že i v té nabídce to bylo, oni uvadějí za ruku 8 let, jo? Zase na stavby jsou standardně ve smlouvách 3-5 let, oni dávají 8, že? Navíc zase hraje výhodu pro tu modulární stavbu jako rychlost a hlavně cena, protože ta cena je opravdu polovinu levnější než je samotná stavba, což je rozdíl, jestli to je 30 milionů nebo 15 milionů, že? Tak to potom fakt je velký jako rozdíl. Ale samozřejmě nic nebrání tomu jako parálně je řešit třetí patro a připravovat to v klidu, jako jo, bez stresu, mezi tím mít uskladněné ty děti, tady ty, které teďka potřebujeme, a pak, když by se to podařilo za těch třeba 5-7 let, no tak otevřít ještě fakt jako tu dvouletou školku. Já můžu tomu finančnímu krytí, stejně jsem pochopil, že stejně po nás město chce, máme připravené projekty v šuplíku nebo s stavebním povolením a oni se stejně rozhodnou, respektive my jsme na nich závislí s tím financováním, protože nepředpokládám, že jakákoliv z těch variant, ať už nástavba nebo samostatné budovy nebo jako člověk, tak my sami to nejsme schopni. Ne, bych skoro měl nejradši zadání pro to dřív, nebo jako mít opravdu obě dvě ty stavební povolení a pak se moc finančně rozhodnout, na co nám dají, jo, nebo... No, upřímně, nám dají méně než víc. To je... Pozor, možná může mít třeba pan Husař pravdu v tom, jestli tam, ne, tam není zateplení, té školky je možná, ne? To bylo zateplené, nebo to není? Školka je zateplená. Školka je zateplená, ale tak to ne. Připadlo mi nějaké... Dotace ne, na to už... To už... revitalizace, ne. Ale to je špatně. Ne, ono samozřejmě ty dotace jsou různé, ale proto jsem zmiňoval, že tak jak na tu hasičárnu jsme to řešili ne zase přes město, ale přes IRO, tak tam to opravdu trvá, jo. To fakt není jako za rok nebo za měsíc, jako získání ty dotace. Jo. Tam jsou různé pořadníky, až se dostanete, jo, než v tom hodnocení, v tom bodovém se člověk posune někam dál, takže to... Proto říkám, toto, když bychom chtěli něco za takových 30 milionů, no tak tam fakt už musíme spolehnout na další zdroje, nejenom na město. Jako, jo. Takže proto teďka radši primárně řešme tady toto, co jsme schopni udělat levněji, rychleji a samozřejmě za současnost všech veškerých potřebných jako dodržených norem a požadavků. Tak jo, tak já teda si dovolím teda usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo záměr pro umístění nového oddělení mateřské školy Hošťálkovice v katastrálním území Hošťálkovice a rozhodlo o variantě tedy A o umístění stavby nového oddělení školky v místě po bývalé hospodářské stavbě společnosti OVAK, umístěné na listu vlastnictví 889 pozemků.
hlasovat číslo 1320 za strany Muzeu Štěnkovice. V tomto případě by nebylo nutné v připravované projektové dokumentace provodit dostatečné dodatečné dispoziční změny a jenom si dovolím vsuvku, že ta vodohospodářská stavba teďka v současnosti byla zdemolována. A ukládá v případě teda schválení teda varianty A nebo B toto rozhodnutí zastat projekční kanceláři, která bude zpracovat podklady k dokumentaci územnímu řízení dokumentace k provádění stavby, včetně výkazu výměru. Čili tedy, kdo je teda pro teda to umístění jako samostatné stavby? Takže tímto já vám děkuju teda i hostům, kteří byli tady přítomní k tomuto bodu, že se trvali, že nás obohatili i těmi svými výstupy a pohledy. My samozřejmě jsme teďka dostali úkoly, takže budeme pracovat na těch věcech, tak aby se co nejrychlejš posunuli k zdárnému konci. Takže díky. My se dostáváme k bodu 4, připomínky a dotazy členů zastupitelstva, jestli máte někdo něco? Jsi se pan Usad dostal ven z takového kouku zavřené, ne? Pokud tedy ne, tak ještě bod různé, jestli chcete ještě někdo v různém něco? Taky asi ne. Nicméně teda vám poděkuju všem teda za účelnou dnešním zastupitelstvu a budu se těšit za měsíc zase na viděnou žádného zastupitelstvu, jak jsme zvykli. Tak jo, mějte se dobře, nashledanou. Děkuji, hezký den. Ahojte, taky zdravím, mějte se.